nejlepší, co si pamatuju, část, co prožil za okupace, německé okupace, tak to byla taková krušná doba. Vždycky přišel táta s mámou domů, mámu ví, že zase tamhle toho popravili. Já jsem vlastně první rok chodil do školy taky ještě za Německa. Tak to byla hrůza děs, to prostě maminky nás vyvezly, školy byly zabrané, tam si udělali Němci lazarety, ty slušné budovy. A nás dali do nějaký tenkrát mateřský školky bývalý, tak tam jsme byli našlapaný, učilo se dvě hodiny, druhá parta dvě hodiny, maminky čekali venku, pak každou chvilku zatroubili, nebo zahoukali sirény, letecký poplach, nálet. Já jsem asi největší strach jsem zažil 9. května, když třeba republika slavila osvobození, tak na Novou Boleslav přivít nálet. Rozstřískali to tam, ale pozor, ne spojenci, ne Rusové, ale Němci. Tam jsme tenkrát zalezli do těch sklepů a ty, co tam dunělo okolo, tak tam jsem se opravdu bál. S válkou se jako dítě nalámal hlavu a věnoval se především sportu. Chodil také do Sokola a proto se zúčastnil 11. ročníku všesokolského sletu. Jsem nedávno našel tu čepičku černý takový kastrůlek, červený dinko nahoře, takový ty dvě hvězdičky, pak jsme byli druhý oddíl, jedni ty mělší měli jednu, ty starší tři, pak už byl dorost. No a cvičil jsem, no na tom stranu jsme cvičili, bylo to paráda. Tam byl takový ten nástup, takový ten hurá tenkrát, jo, a teď na to jsme byli připraveni z těch předchozích cvičení. Tam byly ampliony ze země. A teď já jsem si z toho potračil pode mnou hrát. A přišel rok 1948. Nastal socialismus. Jako desetiletý změnu moc neřešil a sportoval dál. Ovšem, nový režim, nová pravidla. Režim se snažil zasáhnout i do školních hodin tělocviku. To bylo řízený, tělovýchova byla taky řízená. Pan učitel byl na dymu, pán mu věčnou slávu. Ten, který přišel, říkal, hoši, musíme nový sport sovětský přinesli, gorodky. To byly takové špalíky, z toho se postavili takové nějaké sestavy, gorodek, to byly městečko, to je městečko. Stalo se na nějaký metě, něco jako baseballová pálka, taková menší, a házelo se ta bůra, prostě tak něco stupidní, ale musel se to nacvičit, prostě tenkrát, jako bylo to ve školních osnovách. I přesto, že s režimem nesouhlasil, se snažil brát život s humorem. Jsme říkali, my když uděláme maturitu, tak to musíme nějak ustat, tak jsme myšleli jak. Tak jsme slíbili, že potom, až nám oznámí výsledky, takže vystoupíme z hry, uděláme kotrmelec. Tak prostě došlo k tomu vyhlášení, všichni jsme poděkovali, tohle pogratulovali nám, dali nám ten diplom, my jsme dostávali maturitní vysvědčení a diplom jsme dostávali, protože jsme dělali diplomní práci tenkrát. Tak to bude všechno, my jsme přihlásili, pane ředitel, ještě dovolte, okamžik my půjdeme. Odložili jsme papíry ve svátečních šatech, v kravatách, metli jsme tam kotrmelec, kantoři koukali, ale prostě zasmáli se, bylo to v pořádku. Sport byl vždy pro pana Mikuláše hlavním životním útočištěm. Jedny z nejhezčích chvíl jsem prožil u toho volejbolu. Sice jsem to hrál na nějaký nižší úrovni, do nějakého krajského přeboru jsme to hráli, ale pak, když po té 40 jsme začali jezdit na tzv. Veteránský turnaje, tam hráli 40 a starší, no, to se pokecalo u toho, prostě, ale zápolilo se tam jako o život. A pak se šlo na pivko, povídali jsme si vždycky, jako, no, tak tam bylo tak i z toho normálního volejbolu, i z té atletiky jsem měl hezký zážitky. A jaké ponaučení vyplývá z života pana Mikuláše? Já jsem se naučil jednu věc v životě. Věci, které nemůžu ovlivnit, tak se snažím neřešit. Myslím, že to není moc dobrá vlastnost, ale pro člověka jako takového bych řekl, že přináší takovou jako pohodu.